Počkej. Ty vole. Je sivě. Podívej se, to je jak tunel. My jsme v metru. Teda tady by prvě mohlo zjít? No mohlo. Dvojitý metr, tady by ještě vedle tady taky. Ale může tady není moc zima. Je tady příjemně. To je jako jsem pod zemí, ne? A ty myslíš, že tady tečou sra... Tybo, co to je? Cigára, to je někdo zima. Ne, to není cigára. To je lístek. Co? To je lístek. A co tady to, když to tam nikdo neteče? Co tam jenom stojí? Jo, tam teče voda. A ty jsi se tam koukal už, ne? Jo. A ty to taky nemají moc promyšlený. Teda bych se ze kanalizací dali. A podívej se na ty grafity. Jo. A byla to tam jenom... Ale to je nějaký... Neutven... BTI NBTI, jo. 619. Jaký 619? Kurňa. Mám to v botě. Neznám to nějaký jazyk. A co tam má? Tady jsou ty ťapečky. Tak to je epic. Kurva! Dobrý. Ty vole. Jsi to spadnul? Jo. Do píči. Jo, to bude dobrý na tom videu. Ty do vody, ty tady krkáš. Kurva. Předokrýlý. Třeba takový cákan. Jsi v vodě. Ty vole, tak to je fakt libový tohle. Že lidičky, řeknu vám takhle. Je to na vaše riziko. Tunel dlouhý jak kráva. Tady by mohli jezdit celým... Ale tam tady rozpěnou ty bohemky jádruž. No byl, ale tam už se mi nelíbil. Ten šílení stisně, já vím. Tam už docházel kyslík. Tady to je docela pohled. Ty vole. Tu nerdo neznáma. Ty mi s tou baterkou hodně pomáháš, díky. Jo, nemáš zač. Dvá smrtka. Ty vole. A fakt by tady měl jezdit metro. Ty vole, tak... Jo, otečem. Už se blížíme k východu. Ježišmarja, co jsi to pěla? A nebo jsem být ale v noci? To už by jsem byl podělaný. A tady by se hodně vešlo hodně lidí. Takový kryt, no? Jestli to náhodou nesloužil nějaký kryt. Ale to je normálně. Ty krásu. To bude zajímavý video. Nepovědej. To bude... díra do nebe. Ale ty jsou fuj, ty má pavučina, no. Ty jsi to nějak umytlý, či ne? Ne. Neriskuj.
Tě uvidí a byl průser. Díra někam. Vlezám. A tě nějaká sranda. Tedy když máme všechno to ví, tak proč ne? Ta lampička dělá divný tvary, ta baterka. Zase? No díra. Tyba, teď jsem se fakt lekl. Ta pavučina. To asi podle větru se hejbe. Ty krása. Já jsem s tebou ráda. Ale já taky, protože to bys jsem asi nedokázal. Říkám, ale opravdu jsem ráda, že jsem konečná trošku. Se mnou. Ty jo. Takže lidičky, kdo by se chtěl bát strachy, tak běžte prostě sem. Je to strašidelný. Tak se zase škrtáme nahoru. Grafik. Kurva, pardon. Předem se omlouvám za prostý slova, protože fakt dneska už to mám dost. Na konci, počkej, jak to je v té písnice Mandraží? Světlo na konci tunelu. No přece. Ty má moje bota. Moje botička milovaná. Už se chumelí, ale já jsem sněžu tady chumelí. Dámy a pánové, tak tohle to je počasí aprílový. Takže kdo se bude bát, tak může se navštívit. Takže zdravím a já končím, protože tady mrzí.